Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak si můžete koupit originální Minecraft na počítači. Nejjednodušší způsob, jak si koupit Minecraft je takový, jestli otevřeme Microsoft Store. Půjdeme tedy do vyhledávání a napíšeme tam Microsoft Store. Po otevření klikneme tady nahoře na vyhledávání a napíšeme tady Minecraft. A ve vyhledávání si zvolíme tuto možnost, tedy Minecraft Java a Bedrock. Aktuální cena, za který si můžete Minecraft koupit, je 749 korun a tím, že si to koupíte, tak získáte jak Java Edici, tak také Bedrock Edici. Minecraft lze také získat tím, že si koupíte Game Pass, který stojí 259 korun měsíčně. A tím, že si ho koupíte, tak získáte i jiné hry, které jsou zde dostupné. Například je tady dostupná FIFA 23 nebo Forza a další hry. My chceme koupit Minecraft, takže zvolíme Koupit za a tady si zvolíme, jakou metodu to budeme chtít koupit. Máme tady také možnost Pacific Card, takže to můžete také využít. Pokud si budete kupovat. Minecraft přes Passive card, tak nejprve si tady budete muset vytvořit Passive card účet a potom až zaplatím Minecraft. Pokud byste si s tím nevěděli rady, tak tady máte návod, jak na to. Nicméně můžete využít další možnosti platby, například kreditní kartu dalším kroku dáme koupit, potvrdíme platbu a budeme mít Minecraft koupený. No a když to budeme mít koupené, tak klikneme pouze na hrát a budeme moci hrát Minecraft. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak tu dotaz napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál rychlé tutoriály, tak určitě bude rád, když tak učníte. Mějte se a naschledanou.